8. listopadu 2020, 4:30 odpoledne. Jose Martinez veze děti pro štění. Vzadu sedí tři prci, od 3 do 9 let. Jsou nadšení, hádají se o jménech a barvě psa. Táta se usmívá. Je to prostě skvělý den. Blok 5400 na South Homan Avenue. Zverimex je 2 bloky odtud. Vedle ní zastaví auto. Tmavá skla, motor běží. Martinez se ohlédne, ale neřeší to. Chicagský provoz. Okénko sjede dolů. Martinez spatří zbraň. Křečovitě svírá volant. Snaží se krýt děti vlastním tělem. Uhýbá. Zkouší cokoliv udělat. Palba přichází okamžitě. Sprška kulek. Třeskot skla. Trhání kovu. Jeho děti hystericky křičí. To 3leté nechápe, co se děje. To 9leté ano. Martinez chytá několik zásahů. Zůstává kriticky raněný na sedadle řidiče. Děti se dívají. Auto útočníka nezjízdá. Žádná slova, žádné varování, čistá poprava. Martinez útok přežije. Rychle ho vezou do špitálu, měsíce bojuje o život. Děti ho navštěvují, vidí hadičky, přístroje, pomalé chřadnutí. Pak umírá. Jeho děti na to nikdy nezapomenou. Den, kdy jeli pro štěně, se změnil v den, kdy jim zabili tátu. Střelci je 17 let. Jmenuje se Antonio Reyes. Přezdívka Redra. Vražda po spátku. Je to jeho 5. oběť za 9 měsíců. Začalo v 16. Než mu bude 18, bude mít na konti 6 mrtvých. Všechno náhodné, brutální. Vše na jihozápadě Chicaga. Pak se tím chlubí na sítích. Posílá videa z místa činu kamarádů, objednává vraždy z basy, machruje ničením pomníčků. Policie měla důkazy, balistiku, statusy na sítích, svědky. Ale ze všech 6 vražd ho obviní až roku 2025. 4 roky pozadu. Rodiny obětí čekají půl dekády, jen aby se mu mohli podívat do tváře u soudu. Teď je mu 21. Soud stále nezačal, vinu popírá. Tohle je příběh o tom, jak se z teenagera stal nejmladší sériový vrah v Chicagu a jak systém jen nečinně přihlížel. Než probereme to monstrum, musíme pochopit začátek. Antonio Reyes, rodák z jihozápadního Chicaga, čtvrť Gage Park. Latino komunita, dělnické rodiny. Přesně ten typ místa, kde každý zná každého, kde si děti hrají na ulici a mámy koukají z oken. Reyes v tomhle věku vstal. Normální kluk. Pak se něco zlomilo. V 16 už běhá s Latin Kings, jedním z nejstarších pouličních gangů v Chicagu. Založeni ve 40. letech, tisíce členů, války o území, drogy, násilí jako platidlo. Ale Reyes, ten je jiný. Je frustrovaný, vzteklý. Policejní zprávy později odhalí, co říkal svědkům. Jeho gang málo střílel, moc opatrní, moc pasivní. Podle něj si respekt získáš strachem a strach zase hromadami mrtvol. Takže se rozhodne jednat sám. 2. března 2020, den, kdy zabíjení začíná. Francisco Mangana se ráno probudí. 31 let, jde do práce. Běžné úterý. Nic zvláštního. Žádná předtucha, žádné varování. Jeho sestra Bernice později policii řekne, že prostě žil svůj život. Pracoval, staral se, byl bratr i syn. 7 večer Mangana končí. Jde pěšky na autobus. Blok 2600 na West 59. Street. Přímo v srdci Gage Park. Známé území, jeho čtvrť, kde vyrostl, kde se cítí v bezpečí. Antonio Reyes už tam je. 16letý. Čeká, sleduje. On to netuší. Francisco Mangana s ním nikdy nemluvil, nikdy ho předtím neviděl. Mangana není z konkurenčního gangu, není hrozba, do ničeho se nezapletl, prostě tam je. A to Antonio Reyesovi stačí. Reyes se blíží. Mangana nebezpečí asi ani nevnímá, jen nějaký kluk, puberťák. Mohl by to být kdokoliv. Pak Reyes vytáhne kvér. Žádné řeči, žádný konflikt, žádný pokus o loupek. Jen zvedne zbraň a vystřelí. Francisco Mangana se kácí k zemi. 31 let. Zastřelen v úterý večer při čekání na bus.
Jeho život končí na chodníku. V jeho vlastní čtvrti. Absolutně bez důvodu. Reyes odchází, neutíká, nepanikaří, prostě jde dál, klidný, vyrovnaný. Jako by to dělal tisíckrát. Ale ne, tohle je poprvé. Tělo je nalezeno. Přijíždí policie, zajišťují místo činu. Detektivové rozjíždějí akci. Sbírají nábojnice, vyslýchají svědky, procházejí sousedství. Standardní vyšetřování vraždy. Ještě to neví, ale dívají se na oběť číslo 1 ze 6. Bernice Mangana dostává hovor, kterého se děsí každá rodina. Váš bratr je mrtvý, zastřelen, zavražděný. Žádné vysvětlení, žádný motiv, prostě konec. Stráví dalších 5 let dožadováním se odpovědí, dožadováním se spravedlnosti, sezením v soudních síních. V březnu 2025, 5 let po vraždě bratra, řekne novinářům: chtěla jsem jen, aby soudce viděl, jak naše rodina trpí za to, co tenhle člověk mým blízkým provedl. Nedrtilo to jenom moje rodiče, odnesla to celá rodina. 5 let čekání a otázek proč. Snahy pochopit, jak mohl 16letý kluk popravit bráchu v úplně obyčejné úterý. Jenže v březnu roku 2020 policajti netuší jednu věc. Nešlo o vztek. Žádná vášeň. Ani prachy, území nebo pomsta. Antonio Reyes lovil, testoval a učil se. Rozjížděl něco většího. Žalobci později řeknou, že ho oběti vůbec neznali. Že nebyl důvod, aby po nich šel. Jenže právě proto byl tak nebezpečný. Žádný vzorec, vazby ani varování. Jen náhodný výběr, poprava a smrt. Francisco Magana je první jméno na seznamu, co 9 měsíců poroste. Jeho vražda otevírá brány. A Antonio Reyes jí projde bez ohlédnutí. Latin Kings chtěli víc střelby. Reyes jim vyhověl, ale teprve se zahřívá. Zbraň, kterou zabil Francisca Maganu, balistika později spojí s dalšími 5 vraždami. Stejný kvér, stejný vrah, jiné oběti. Březen 2020, Chicago jde do covidové uzávěry. Svět se zastavil, ale Antonio Reyes ne. Zatímco jsou ostatní zalezlí, on se blíží prázdnými ulicemi a loví. 34 dní do dalšího. 5. dubna 2020, květná neděle. Chicago je zavřené, COVID-19 město dusí. Ulice prázdné, kšefty zavřené. Všichni jsou doma. Kromě Reyese. Blok 4100 na South Sacramento Avenue. V autě sedí 21letý Claudio Cosio. Parkují před kostelem s kamarádem. Možná kecají, poslouchají hudbu, nebo jen zabíjejí čas v karanténě. Je květná neděle, křesťané slaví vjezd Ježíše do Jeruzaléma, den míru. Reyes dojde k autu, zvedne zbraň a pálí dovnitř. Padne několik ran. Cosio to schytá, zasáhne i kamaráda. Cosio umírá, kámoš stěží přežije. Oběť číslo 2, 34 dní po Maganovi, vzorec se rýsuje. Cosio ten den přišla o syna, bylo mu 21. Rozstříleli ho na Květnou neděli před kostelem. 5 let bude čekat na odpovědi. Když v roce 2025 padnou obvinění, řekne novinářům, trvalo to strašně dlouho. Už jsem skoro nevěřila, že se tohohle dne dožijeme. 5 let dumala, proč jí syna zavraždili u kostela na jeden z největších křesťanských svátků. Ale Reyes neřeší náboženství ani rodiny. Myslí jen na svůj gang. Jde mu o respekt. O důkaz, že se nebojí zmáčknout spoušť. Spisy ukážou, že ho štvalo, jak jsou Latin Kings málo drsní. Tak jim předvádí školu. 1. května 2020. O 3,5 týdne později. Tohle je jiné. Damian Duran, 16 let, stejně jako Reyesovi, ale má to háček. Jsou kámoši. Marlene Rangel, Damianova matka, potkala Reyese pár týdnů předtím. Syn ho přivedl domů. Reyes přijel autem. Rangelové se ten pohled nelíbil. 16letý kluk, co vypadal starší, tvrdší, nebezpečně. Běžela k autu a zeptala se ho napřímo. Kdo sakra jsi? Musím vědět, s kým se moje děti tahají. Reyes se asi usmál. Hrál normál, jen kámoš, co se stavil. Rangel si napustila, co taky mohla dělat. Damianovi bylo 16.
Myslel, že má rozum. 1. května nasedá Damian Kresovi. Matka to sleduje. Vidí ho odcházet, vidí auto mizet. Naposledy vidí syna živého. Ubíhají hodiny. Damian se nevrací, nebere telefon. Rangel začíná panikařit. Otevře Snapchat, píše Reyesovi. Kde je můj syn? Reyes odepisuje. Hádají se přes zprávy. Zuřivá výměna. Po hodinách zaklepe policie u Rangelové. Váš syn je mrtvý, zastřelený, nalezen v uličce. Blok 5200 South Holman Avenue. Měli od domu. Rangel později řekne, ten den jsem s ním mluvila. Zabil mého syna přes Snapchat. Představte si to. Píše vrahovi svého syna. Hádá se, chce odpovědi a on odpovídá klidně, jako by nic. Jako by právě nepopravil jejího 16letého kluka. Oběť číslo 3. Tentokrát vrah znal jméno oběti. Znal matku, byl u nich doma a přesto zmáčknul spoušť. Proč? Policie netuší. Žalobci netuší. Možná Damian něco viděl. Možná něco řekl. Možná Reyes jen zkoušel, jestli zabije kámoše stejně snadno jako cizí. Ať už proto či ne, Damian Duran umírá v uličce. 16 let. Zastřelen někým, komu věřil. Luis Davalos Garcia, 26 years old, Whitney Young High School graduate, good kid, smart kid, working as a brand representative for Topo Chico and Coca-Cola, making something of himself. Makal pro Topo Chico a Kolu. That night, he goes to pick up his girlfriend. Ten večer jel jen vyzvednout holku. Blok 5800 na South Rockwell. No danger. Rutina. Antonio Reyes is waiting. Tam Garcia doesn't see him coming. Žádný Reyes stres. shoots him in the head. Reyes už číhá. Garcia drops. Garcia nemá šajn, just like that. Victim number 4. Reyes mu prožene But this kulku murder hlavu. is different. Garcia jde k Someone zemi, witnesses konec. it, sees the whole thing. 4. zářez. A young man named Sebastian Serrano. Jenže tenhle He's there. kšeft je jiný. Sees Reyes pull the Někdo to trigger. viděl. Sees Sledoval Garcia to celé. fall. And Serrano knows exactly who did Serrano byl it. u Now toho. Reyes has a problem. Viděl, jak Reyes mačká spoušť Someone i who jak can put him Garcia at the padá. scene. Serrano Someone přesně who ví, can kdo identify střílel. him. Someone who can Reyes send má him to průšvih. prison. Svědka. Antonio Reyes is Někoho, kdo 17 ho now, práskne, že still in tam high byl. school Někoho, age, kdo but na he's něj thinking ukáže like a career prstem. criminal, Kdo ho like může someone who's poslat za been doing this mříže. for decades. Antoniovi je teprve He gets 17. arrested in December 2020 ale for uvažuje Garcia's jako murder. ostřílený Gets sent to mukl, juvenile co v tom jede detention, desítky Cook let. County jail, V prosinci locked up. 2020 Most ho zbalí za 17-year-olds would panic, Garciovu vraždu. would shut down, would Vazba, accept their Cook fate. County, Basa. Reyes makes a Je phone pod call, zámkem. Většina calls his friend George 17letých by Reyes, se sesypala no a relation, rezignovala. different family, Reyes but close ne. enough. Close enough Zvedne to ask a telefon a volá favor, close enough kámošovi to order a Georgeovi. hit. Žádná The rodina. message is simple. Jen shoda jmen. Take care of him. Ale mají k George sobě Reyes blízko. understands. Dost Sebastian blízko na Serrano laskavost. needs to die. Dost The witness blízko needs to na disappear. objednávku And George popravy. Reyes Vzkaz makes je it jasný. happen. Serrano Postarej is se murdered. o něj. The witness is George eliminated. chápe. Problem Sebastian solved. Serrano George musí Reyes will zemřít. eventually be Svědek sentenced to musí 22 zmizet. years in prison A George for to that zařídí. killing. A murder ordered by a Serrano je mrtvý. 17-year-old Hrozba from a jail odstraněna. cell. Vyřešeno. Luis Davalos Garcia's George Reyes father, za tu also špinavou named práci Luis později Davalos, vyfasuje flies from 22 Texas let to na Chicago tvrdo. in Vražda na 2025 objednávku when the new 17letého charges are kluka announced. přímo z 5 cely. years Otec after his Luise son's murder, Garcia, he taky wants to Luis, see Antonio letí Reyes roku in person. 2025 The z arraignment Texasu in do 2020 Chicaga. was on Zoom 5 let po because of smrti COVID. syna padla Reyes' nová face obvinění. wasn't shown Chce because he was vidět only naživo. 17. A Soud v minor. roce For 20 5 běžel jen years, přes Zoom Davalos kvůli never covidu. saw his son's Reyesova killer. tvář byla Just knew he skrytá. existed. Byl to Knew he was nezletilý locked up, fracek. but never saw his face. 5 let March Davalos neviděl vraha 2025. svého syna. Davalos sits Jen in a věděl, Chicago že courtroom. dýchá. Antonio Věděl, že Reyes sedí, walks in, ale neznal green jeho jail ksicht. jumpsuit. Březen 25. Davalos will later say, I got Davalos sedí chills v in that chikákské moment. síni. I thought, Antonio how Reyes is that vchází v possible zeleném that a human vězeňském being can munduru. become such a monster? Davalos později řekne, 4 mrazilo mě v victims, zádech. 4 Říkal months. jsem si, Antonio jak Reyes se z is člověka 17 stane years old taková and he's zrůda. not done. 4 oběti za 4 měsíce. Antoniovi je 17 a November ještě 8th, neskončil. 2020. 8. listopadu Jose 2020. Martinez, Jose 31 years Martinez, old, has 31 3 let, kids, 3 děti ages od 3 3 to do 9. 9. They're in the Veze je v car autě. with him. Blok 54 5400 set block na of South Holman Avenue. Jedou They're pro going to štění. buy a puppy. Děcka jsou The nadšená. kids are excited, Jedno překřikuje talking druhé. over Jak each se bude other. jmenovat? What Může should we spát name u it? mě? Can it sleep Bude in to my kluk room? nebo holka? Will it be a boy or a Klasické girl? dětské Normal otázky. kid Táta řídí questions. s úsměvem, Dad's v hlavě driving, mu běží, co to smiling, bude za starost. Thinking about how Ale much pro tu work a jejich puppy is radost going to be. to stojí za to. But seeing Vedle his nich kids this přibrzdí happy, Antonio worth Reyes. it. Děti si auta Antonio všimnou, Reyes ale pulls up neřeší to. alongside them.
Prostě další kára na silnici. Reyes zvedne kvér, namíří na řidiče a spustí palbu. Smršť kulek. Policajti pak řeknou, ne jedna rána, ne dvě, doslova kanonáda. Do auta s tátou a 3 prcky létá jedna včela za druhou. Martinéze trefí. Děti řvou hrůzou. Projektily trhají plech i sklo. Auto kličkuje. Děcka to zázrakem neschytají, ale vidí úplně všechno. Táta krvácí, lapá po dechu a umírá jim před očima. Ve věku 3 až 9 let tohle musí sledovat. Obraz, co se jim vypálí do paměti navždy. Martinez neumře hned. Těžce zraněný bojuje v nemocnici o život. Děti za ním chodí a vidí, jak se trápí. Měsíce vzdoruje, pak to tělo vzdá. Konec. Měsíce poté, co ho rozstříleli cestou puštěně. Policie Reyese obviní ze 3 pokusů o vraždu těch dětí. Protože pálit do auta plného dětí není jen vražda. Je to trojnásobný pokus o popravu. 3 děti, co tam mohli zařvat. 3 děti, co se dívali na popravu vlastního táty. Druhý den Reyes posílá video kámošovi. Zabírá místo činu, pásky, krev. Pyšný jako páv, chlubí se dílem. 5. oběť. 3 pokusy. Odpoledne 9. listopadu rok 2020. Další den Reyes nebrzdí, nezastavuje. Ani vteřinu nepřemýšlí o tom, co provedl těm dětem. Justin González, 20 let. Prostě jde po bloku 4700 na West 59. Něco vyřizuje, žije si to své. Reyes se nezná. Nikdy ho neviděl, nic mu neudělal, ani nezná jeho jméno. Reyes ho sleduje, loví ho pohledem. Pak k němu sjede autem. Gonzálezovi asi ani nedocvakne, co se děje. Nemá čas utéct, zařvat, cokoliv udělat. Reyes pálí. González padá a umírá na chodníku. 20letý kluk den poté, co jiný otec zemřel před zraky svých dětí. Antonio Reyes vraždí zas a znova. Všechno to točí, rozesílá videa a chlubí se místem činu. Jako by si budoval nějaké zvrácené portfolio. 6 mrtvých, 9 měsíců. Od března do listopadu roku 2020. Reyesovi je teprve 17. Zastavme se na chvíli. Chápejte tu hrůzu. 17letý kluk oddělal 6 lidí za necelý rok. Cizí lidi, kámoši, tátové od rodin. Vybíral si je náhodně a popravoval bez milosti. Všechno házel na sítě, aby každý věděl, co provedl. Policejní ředitel Larry Snelling později prohlásil, je těžké pochopit, s jakou lehkostí dokáže někdo vzít lidský život, a to v takovém měřítku, během jediného roku. Státní zástupkyně Aileen O'Neill Burková dodala, že je smutné pomyslet na 17letého mladíka, který se během 9 měsíců promění sériového vraha. Ale v tom je ten háček. Reyes jen nezabíjel. On se tím vyloženě naparoval. Žalobci tvrdí, že močil na pomníčky svých obětí, znesvěcoval místa smutku, kde rodiny pokládaly květiny a zapalovali svíčky. Prý lidem vykládal, proč to dělá a co mu to dává. Podle obžaloby se přiznal, že mu samotné zabíjení přináší uspokojení. Motivací bylo čisté násilí. Tohle není klasická válka gangů. Nešlo o území, respekt, prachy ani pomstu. Tohle je něco jiného. Mnohem temnějšího. 6 zničených rodin, traumatizované děti a vyděšená komunita. Jen proto, že se jednomu teenagerovi zachtělo vraždit. Prosinec 2020. Reyese konečně zatýkají a mizí z celé Cook County. Ale škoda už byla napáchána. 6 mrtvých a systém teprve začíná chápat, s kým má vlastně počest. 9 měsíců lovu, 9 měsíců vraždění a Reyesovi je přitom pouhých 17. V prosinci 2020 sedí v base obvinění z jedné vraždy. Šlo o Luise Davalose Garcia, červnovou oběť, kde byl svědek. Je mu 17 a soud probíhá přes Zoom kvůli covidovým opatřením. Jako nezletilému mu není vidět do tváře. Rodiny ho nevidí, nemůžou mu čelit. Je to jen jméno na monitoru. Reyes si říká Redram. Pospátku to znamená vražda. Jakoby na to byl pyšný a budoval si značku. Policie ho vede jako člena Latin Kings, ale zjišťuje i další věci. Reyes byl prý frustrovaný, jeho parta málo střílela, byla moc pasivní. Tak se přidal k Latin Saints
a šel lovit Satanovy následovníky. Lovili členy rivalského gangu jako zvěř. Ani mříže, ale Reje se nezastavili. V roce 2022 čeká ve vazbě na soud. Na celé je siným vězněm a něco se semele. Hádka, neúcta. Ať už šlo o cokoliv, Reyes reaguje jediným způsobem, co zná. Násilím. Spoluvězně pobodá. Zbraň? Naostřený hřebík. Klasická vězeňská výroba. Přibylo obvinění z pokusu o vraždu, které se stále řeší. I za mřížemi, pod dohledem kamer a bachařů, se Reyes snaží zabíjet. Mezitím Poldové makají. Detektivní práce nese ovoce. Mají zbraň a balistika to potvrzuje. Stejná bouchačka u všech 6 vražd. Potřebují ale víc, tak proklepnou sociální sítě. Reyes po sobě v digitálním světě nechal pořádnou stopu. Šéfka detektivů Antoinette Ursitiová později vysvětlila, že o vraždách veřejně psal, spojoval se s činy online, sdílel videa a chvástal se. Nechal za sebou stopy, záznamy z kamer i svědectví lidí. 4 roky vyšetřování, spojování souvislostí a budování neprůstřelného případu proti vrahovi, co už sedí. 25. února 2025 je Reyes obviněn z 5 nových vražd a 4 pokusů o celkem 6 mrtvých a 4 pokusy. Dnes je mu 21. V base trčí už od 17. Do síně vchází v zeleném vězeňském hůzlu předsedá soudkyně Mary M. Brosnahanová. Reyes slušně pozdraví. Dobré ráno, paní soudkyně. Pak mlčí, zatímco prokurátor čte obvinění. Všechna ta smrt a zničené osoby. On vinu popírá. 26. února 2025 tiskovka. Nový státní zástupkyně Eileen O'Neill Burková. Nikdo z těch lidí se s Reyesem dřív nesetkal. A není důvod si myslet, že by měl k útoku nějakou konkrétní příčinu. Dál říká, že je smutné vidět 17letého kluka, jak během 9 měsíců páchá sériové vraždy. Policejní ředitel Larry Snelling doplňuje, že hlava nebere, jak někdo může tak snadno brát životy, obzvlášť v takovém počtu za 1 rok. Náměstek starosty Garem Gatewood chválí detektivy za to, že dostali sériového vraha z ulice. Pro rodiny to ale přichází o 5 let později, než by mělo. V soudní síni sedí Luis Davalos, přiletěl až z Texasu. Poprvé vidí vraha svého syna naživu. Později přiznal, že mu přeběhl mráz po zádech a říkal si, jak je tohle vůbec možné, jak se z lidské bytosti stane taková zrůda. Bernice Mangena nevynechá jediné slyšení. Její bratr Francisco byl první na řadě. Novinářům říká, jen jsem chtěla, aby soudce viděl, že jeho rodina trpí za to, co tenhle člověk udělal té moji. Zničilo to nejen rodiče, ale nás všechny. Naomi Cosio, jež ztratila syna Claudia na květnou neděli, trvalo to až příliš dlouho. Už jsem si skoro myslela, že se toho dne nikdy nedočkám. Matka Damiena Durana nese těžké břímě vzpomínky, jak její syn naposledy nastoupil k Reyesovi do auta. Jak psala vrahovi svého syna na Snapchatu hodiny po vraždě. Říká prostě, ti mladí muži si to nezasloužili. 24. dubna 2025. Nové detaily u soudu. Žalobci odhalují, že se Reyes přiznal dalším lidem. Tvrdili jim, že mu vraždy dávali pocit moci. Násilí bylo jeho cílem. Údajně se chlubil i tím, že močil na pomníčky obětí. Znesvěcoval místa, kde rodiny truchlily. Soudce Brosnahan nařizuje Reyese zadržet ve všech případech. Další stání 2. června 2025. Ale násilí nekončí zatčením Antonia Reyese. Šíří se dál, infikuje vše, čeho se dotkne. 2023 Steven Montano, 18 let. Přítel Antonia Reyese. Chodil si ho 37letou matkou. Domácí hádka. Reyesova matka volá 911. Hlásí, že ji muž honí se zbraní. Blok 52, set na South Spalding. Policie reaguje. Přijíždí strážník Andres Vázquez Lasso. Montano utíká se zbraní v ruce. Vázquez Lasso ho pronásleduje směrem k základní škole. Na hřišti si hrají děti. Montano se otočí, vypálí, zasáhne Vázqueze Lassa. Policista palbu opětuje, trefí Montana do tváře. Vázquez Lasso padá, umírá. Zraněný Montano vstane, kráčí k dalšímu policistovi a říká, prostě mě zabij. Policista reaguje použitím taseru.
Vázquez Lasso umírá. Chicagský policista zabitý přítelem Antonia Reyese. Další vlna, další smrt, další zničená rodina. Montánovi je teď 20. Vinu popřel. Stále čeká na soud. A je toho víc. George Reyes, žádný příbuzný Antonia, ale blízký přítel. Vzpomínáte na Sebastiana Serrana, svědka vraždy Luise Davalose Garcii? Antonio Reyes volal Georgeovi z Pastiáku. Řekl mu, ať se o Serrana postará. Serrano byl zavražděn. George Reyes uzavřel dohodu se žalobci. Dostal 22 let. K zabití se přiznal. Policie ho podezřívá i ze 2 dalších Antoniových vražd. Nikdy nebyl obviněn. Takže sečtěme ty škody. 6 vražd Antonia Reyese, 4 pokusy o vraždu, 1 poboraný spoluvězeň, 1 svědek zavražděný na Reyesův příkaz, 1 policista zabitý Reyesovým přítelem. To je 8 smrtí přímo spojených s jedním 17letým klukem, 8 zničených rodin, desítky životů v troskách. Antoniu Reyesovi je teď 21 let, stále nebyl souzen. Sedí ve věznici Cook County, držen bez kauce, datum soudu neurčeno. Systém postupuje pomalu, uvážlivě, staví případy, připravuje argumenty. Roky plynou, rodiny čekají. Reyes stále trvá na své nevině. Ve všech bodech se cítí nevinen. Obhájce chystá jeho obhajobu. Soukolí spravedlnosti se otáčí pomalu. Bolestivě. Zatímco se rodiny ptají, zda se dočkají skutečné spravedlnosti, jestli pochopí, proč si vybral zrovna jejich blízké, proč museli zemřít. Odpověď žalobců je prostá a naprosto děsivá. Žádné proč neexistuje. Náhodný výběr, náhodná poprava. 17letý sériový vrah lovící cizince 9 měsíců v Chicagu. Získával psychologické uspokojení z vraždy. Chlubil se tím, poustoval o tom, dokumentoval to. 6 vražd, 9 měsíců. 1 zbraň, 1 vrah jménem Redra. Vražda psaná pospátku, jako varování, které nikdo neviděl.